Dnes si budeme povídat o tom, jak blízko má umění k našemu všednímu životu. A zároveň, čím ho taky přesahuje, to nás poučené velmi zajímá. Ano, už víme, že umění se s pouhou napodobeninou skutečnosti nespokojuje. To by bylo v skutku málo. Umění nabízí vnímavému člověku k promyšlení hlubší myšlenky. Ukazuje právě ten všední život z trochu jiné stránky. Probouzí naši představivost, vzbuzuje otázky a nedává na ně snadné odpovědi. Umění totiž, a to všechno, co by tu jistě mohlo být někým sáhodlouze odpřednášeno, si ukážeme snad už opravdu zajímavě na jednom z tradičních výtvarných žánrů. Výtvarné žánry v pravém slova smyslu jsou... Víte co? Dáme teď raději slovo běžným návštěvníkům. Co říkáte? Děti, snídali jste dnes? Ano, já měla prosím ovesné vločky a jogurt. A kakao. A já štrůdl od babičky. A ovocný čaj ve svém oblíbeném hrnku s Davidem Bowiem. No, my moc nesnídáme, nestíháme. Ale po dětech po návratu z práce všechny ty hrnky a talířky a misky uklízíme. No vidíte. A kdybyste je nedali do myčky, ale vzali raději tušku a třeba pastelky a nakreslili je, vytvořili byste obrázek, který nazýváme zátiší. Odborně bychom tady mohli říct, že zátiší zobrazuje nejrůznější nehybné objekty, které jeho autor objevil nebo záměrně poskládal tak, aby je mohl umělecky zachytit ve výtvarném díle. Jsou na něm zachyceni zástupci neživé přírody, květiny, plodiny, mrtvá zvířata nebo výtvory lidských rukou, například nádobí, knihy, nástroje a podobně. Tyjo, zátiší, kam se podíváš? Ano, život kolem nás nejrůznějšími zátišími pěkně zásobuje. Můžeme je nalézt doma i na ulici. Ve výtvarném umění se objevují třeba zátiší květinová, ovocná, lovecká. Když dovolíte, dopověděl bych... Nejčastěji bylo vytvořeno pomocí malby, ale můžeme ho objevit i v grafice, sochařství nebo fotografii. A kdy vlastně poprvé napadlo člověka namalovat zátiší? To asi dnes nezjistíme, ale vyobrazené sestavy potravin můžeme nalézt již v antice. Často se zátiší objevovalo jako součást jiných výjevů. Jako samostatný žánr se rozšířilo v Evropě přibližně v 16. století. A teď pozor, vážení, naučíme se nějaké nové slovíčko. Vanitas. To je zaklínadlo? No, tak trochu to možná zaklínadlo je. Vládne jim nad našimi životy čas. Na obrazech, které nazýváme vanitas, můžeme vidět například lidskou lebku, sfouknutou svíčku nebo přesýpací hodiny, ale i uvadající květiny, hníjící ovoce. Nejde ale o to, jak brilantně se malíři podařilo tohle všechno zachytit. Sdělení obrazu je tak trochu skryté. Říká nám, že nic na světě netrvá věčně a že pozemský život je pomíjivý. Viděl jsem všechno, co se pod sluncem děje, a hle, to vše je pomíjivost a honba za větrem. To říká biblická kniha Kazatel. Život pomíjí, protéká nám mezi prsty, proměňuje se, je bohu díky rozmanitý a stejně se proměňuje i zátiší. Podívejte se. Takhle ho stvárňovali například kubističtí malíři. No ale tohle by mohlo být fakt cokoliv. Kam zmizely mrtvé věci? Zůstaly tam. Podívej. V tomto případě nejde o věrné zobrazení skutečnosti. Z té tam zůstalo jen to nejpodstatnější a na divákovi je, aby v díle zachovanou podstatu objevil. Kromě svého oka musí zapojit i rozum a zkušenost. I tak může vypadat zátiší, zjednodušené na minimum. Zátiší skoro jednou čarou. a jako jeho protipól hyperrealistická malba, dokonale zvládnuté řemeslo. Fascinující. Tohle hned tak někdo nesvede. Umění má mnoho podob a jeho kvalita se neurčuje tím, jak věrně zobrazuje skutečnost kolem nás. Ale o tom snad až příště. Pro dnešek nám snad může stačit to, že jsme poznali proměny zátiší v čase. A víte co? Zkuste si své zátiší sami nakreslit či namalovat realisticky propracované nebo zjednodušené až abstraktní. Třeba jednou čarou. Inspirovat se můžete obrázky, které jste právě viděli. Hodně zdaru. Beep, beep.